ale jeho chvíle přišla. Adonisovi mamince bylo skoro 90 a poprvé v životě se dostala do nemocnice, protože chytla nějaký vir a začalo se jí špatně dýchat. Nemocnice i doktory z duše nenáviděla, ale tentokrát nebylo zbytí. Druhý den v nemocnici upadla do kómatu. Šla se mi s dětmi navštívit, aby ji naposledy viděli živou. Zatímco Adonis šel zorganizovat její pohřeb dřív, než se na její mrtvé tělo vrhnou jako supy pohřebáci zavolaní nemocnicí. Dojednal si u muže bývalé pacientky dobrou cenu a termín na druhý den. Pohřebák mu tvrdil, že celý pohřeb mu dá za hubičku, asi za 1100 eur, že nejlevnější rakev stojí 350 eur. A když mu Adonis řekl, že si skočí dolů do dílny a vyrobí si ji sám, slevil mu ještě o stovku. Pak ale další stovku spolkne církev. Dva popové, bez nich se pohřeb neobejde. Někdo, kdo vykopá jámu a další. Pak si zaškrtával kolonky. Zda chce Adonis, aby rakev nesli 4 lidi nebo 6 a zda mají mít bílé rukavice a černé kravaty. Adonis zvolil 4 nosiče a rukavice, kravaty i věnce mu zatrhnul. Do nemocnice přišel chviličku přede mnou. Já jsem vysvětlila dětem, že babička už reagovat nebude, ale jistě bude mít radost, že za ní přišli, i když to nedá najevo. Vstoupili jsme do pokoje. Babička seděla překvapivě na posteli a mávala nám. Pak se radostně obrátila na děti a řekla, že strašně vyrostly. V zápětí se rozlobeně podívala na Adonise a zeptala se, jestli dal do pořádku kuchyni v domě, kde už nejméně 6 let nebyla. Nevěděla jsem, co to má znamenat. Až moje švagrová mi řekla, že mamince pustili večer na plné pecky kyslík a tím jí málem otrávili. Proto upadla do kómatu. Ale ráno na to někdo přišel, kyslík správně nareguloval a maminka se probudila. Hned poté se zeptala, kdy už bude moci jít domů a zda v neděli může volit. Chtěla totiž volit novou demokracii, i když jí sebrala přes půlku důchodu. Ale Syrize prostě nevěřila. Adonis jí domlouval, že musí pořádně jíst, jinak se neuzdraví. A tak souhlasila, aby jí dojel do supermarketu pro puding. A zároveň při té příležitosti zrušil pohřeb. To ale babička netušila. Pohřebák byl trošku smutný. Peníze potřeboval jako sůl. Chvíli s Adonisem vyjednával, ale když zjistil, že Adonis svoji maminku asi ani o víkendu nepochová, poprosil ho, jestli by mu mohl půjčit na týden 500 eur, že mu to do pátku splatí. Adonisovi ho bylo líto, že ho připravil o kšeft. A tak souhlasil. Pak ještě chvíli stál u pohřebáka v kanceláři a přemýšlel, jestli své peníze ještě někdy uvidí. Když na stěně uviděl plastikový kříž na baterky s Ježíšem, měnícím barvy od žluté po modrou, zadoufal, že ho pohřebák o peníze neokrade. V nejhorším si od něj nechá domů přivést 2 rakve, aby měl do zásoby. Ve volbách má zvítězit Syriza a pokud Řecko vystoupí z eurozóny, bude se určitě všechno zdražovat, pomyslel si. Tchýni se začalo dařit o hodně lépe a po pár dnech, když za ní Adonis přijel, si stěžovala, že se v nemocnici nudí. Co chceš raději, být znuděná nebo mrtvá? Zeptal se jí Adonis. S tím jeho maminka nakonec souhlasila a tak si raději pustila televizi, aby mohla sledovat výsledky voleb. Koloběh života. Příběh s tchýní bohužel měl očekávaný konec. Téměř 90letá babička odešla za pár týdnů v klidu a v pokoji během několika minut, což je vlastně snem mnoha z nás. Tak trošku jsem doufala, že se svých 90 dožije, protože je měla slavit na pravoslavné Velikonoce 12. dubna. Na tom by nebylo nic tak zajímavého, nebýt toho, že se na velikonoční neděli před 90 lety také narodila. A za celých těch 90 let, dle jejich slov, se žádné Velikonoce na její narozeniny neslavily. Brala jsem to tak trochu jako znamení, že se těch kulatin určitě dožije. Jenže, jak se zdá,
Pánu Bohu jsou nějaká naše čísla a výpočty a pověry zcela fuk, takže si ji povolal dříve. Ale přesto všechno se ten den stala jedna zajímavá událost. Její 60letá dcera se totiž vdala. Jen tak, na úřadě. Za svého dlouholetého přítele, který jí slíbil věčnou lásku a věrnost. Pak přišli domů, uvařili si večeři, babička se zaradovala, protože jí spadl kámen ze srdce, že je dcerka pod čepcem, a pak vydechla naposledy. Pohřeb byl hned na druhý den. Lidé se o něm dozvěděli celkem bryskně, protože korská šeptanda je rychlejší než internet. Počasí nemohlo být více pohřební. Hromy, blesky a hustý déšť nám dodali živoucí představu pomíjivosti života. Pravoslavný pop zpíval v pravé poledne tak, jako kdyby měl za sebou nejméně 10 pohřbů nebo 10 štamprlínek taxi. A jeho psaltis, tedy zpěvák doprovázející liturgii, zřejmě improvizoval. A jeho falešný zpěv se rozléhal starým kostelíkem spolu s vrzajícími lavicemi, na kterých jsme seděli. Adonis se rozhodl, že rodinný hrob přestěhuje jinam, protože hřbitov vedle letiště je celý podmáčený a on nechce jednoho dne odpočívat v jámě plné vody. Přemlouvala jsem ho, abychom ho přestěhovali na to nejkrásnější místo na Korfu, na svahu na severovýchodě ostrova. Nejenže má výhled na moře, ale také v kopci, takže všechna voda steče dolů. Slíbil, že o tom bude přemýšlet. Po posledním rozloučení jsme šli na skleničku a něco malého k zakousnutí do naší oblíbené hospůdky nedaleko přístavu. Pořád ještě hřmělo a bouřilo, takže se nikomu nechtělo domů. Zaspomínali jsme. Viděli se s přáteli, se kterými se potkáváme už jen výlučně na svatbách, křtinách či pohřbech, a uvědomili si, že jsme už natolik staří, že svatby a křtiny už jsou pro nás asi minulostí. A v budoucnosti se budeme potkávat už jen na pohřbech. V lepším případě na svatbách svých potomků a křtinách vnoučat. Vlastně musím přiznat, že tak příjemnou oslavu už jsem dlouho nezažila. A pevně doufám, že až z tohoto světa budu odcházet, uspořádá na moji počest někdo něco v podobném duchu. Možná ještě s trochou muziky. Ale na to asi budu muset po sobě nechat nějaké peníze. Děti mi rostou před očima. Ofélie si neustále píše s kamarádkami na mobilu a Janisovi roste knírek. A s námi rodiči už se pro jistotu raději ani nebaví. Staří a bohužel často i mladí lidé umírají. My stárneme a naše děti přicházejí do puberty. Koloběh života. Všechno je tak, jak má být. A já jsem za to každý den vděčná.